V Otrokovicích v současné době žhavé téma situace kolem bytového domu ulice Ježky Jaburkové. Situace je v této chvíli taková, že my máme nad finančním úřadem 3 patra, kde v současné době jsou nájemní byty. A ta situace, která je hodně složitá, vlastně začala tím, že se do těchto bytů nastěhovali Romové. V současné době máme informace, že jsou trendy spíše, že Romové odcházejí z těchto bytů, takže v této chvíli máme tam 5 rodin, jedna bude odcházet zpět do Přerova a další zhruba do 2 měsíců, takže ta situace je tam stabilizovaná. Já jsem samozřejmě chtěl informace, zda tam nejsou nějaké problémy, a ty informace mám prostě, že ty problémy tam nejsou. Takže my, a řeknu zcela otevřeně, fámy, které vznikly v souvislosti s domem, který je opravován vedle, vznikly právě tady v těchto bytech, protože přibyli do našeho města Romové a prostě lidé si toho všimli a spojili si právě tu situaci, kdy přišli Romové do našeho města, to byly 2-3 rodiny jakoby navíc, s tím, že vedle je dům, který se opravuje, který původně byl skolaudován jako ubytovna. A bohužel nastala situace, že lidé měli pocit, že právě do rekonstruované této takzvané ubytovny by hromadně přišli Romové. Ta situace je tam trošku jiná. V podstatě oprava toho opláštění je provedená, nicméně stavební práce v interiéru jsou ve stádiu, že minimálně půl roku bude trvat, než se to tam připraví. My se v této chvíli jsme měli největší obavy, že by tato budova mohla být skloudována jako ubytovna, proto jsme kontaktovali majitele. Několikrát jsme se s ním sešli a on nám jasně deklaroval, že nemá v úmyslu kolaudovat tuto budovu jako ubytovnu, což by bylo dosti značné nebezpečí, že by k tomuto masivnímu přílivu Romů mohlo přijít a že tyto byty bude prodávat. Takže my se snažíme držet tady tuto linku, to znamená, chceme, abychom byli ve shodě s majitelem, aby opravdu to skloudoval jako byty a v tom případě toto by nehrozilo. No samozřejmě my musíme řešit i nějaké záložní řešení, kdyby k tomu to nedošlo. A samozřejmě existuje pracovní tým, který se tady tímto zabývá a hledáme východiska z této velice složité situace. Takže v této chvíli nám opravdu nehrozí, že by tam měla být ubytovna a že by mělo dojít k masivnímu přílivu Romů do našeho města. To nic není, já mám lepší. Ukáž, Františku. Nůž. Teď já ukáž, můžete ho půjčit, Františku. Ukáž. 5 let od svého založení oslavil ve čtvrtek senior C. Při slavnostním aktu se sešli představitelé města i Zlínského kraje. Na Senioru C konkrétně v současné době nabízíme 4 sociální služby, z toho jsou 3 pobytové, to znamená služba domova pro seniory, domova se zvláštním režimem a odlehčovací služba a ambulantní služba denního stacionáře, která je zaměřena nebo specializuje se na osoby s Alzheimerovou chorobou a jiným typem demence. Dnešní den vlastně oslavujeme to, jak jste uvedl, krásné 5. výročí, protože je to k neuvěření, ale je to opravdu téměř na den 5 let, kdy se seniorce otevíral. A za tu dobu musím říct, že bylo k mému velkému překvapení uzavřeno na tomto zařízení přes 330 smluv o poskytování péče. To znamená, že více než 300 lidí využilo našich služeb, které tady poskytujeme. Dnes jsme se snažili přiblížit veřejnosti, hostům pozvaným,
i vlastně všem, kteří se přijdou podívat, určitým způsobem to, jak o klienty pečujeme, nejenom v té péči de facto základní, ale v podstatě i to, co jim nabízíme nad rámec základní péče, to znamená nejrůznější aktivity a způsob, jak trávit volný čas. Takže ti, kteří využijí dnešní nabídky na senioru a přijdou se podívat na zážitkový den, opravdu mohou být příjemně překvapeni zážitky, které jim tady nabízíme. Je to jednak vlastně aktivizace, které poskytujeme, to je snůzelen, relaxační místnost, dále aplikace bazální stimulace a kromě toho mohou ochutnat i z naší kuchyně to, co mají dneska uživatelé i zaměstnanci na oběd, máme k dispozici jako ochutnávku. Zmínila bych ještě teda slavnostní zahájení, které se neslo opravdu dnes v takovém slavnostnějším duchu. Jsem velice ráda, že pozvání přijal pan hejtman Stanislav Mišák, představitelé města, pan starosta, pan místostarosta a přišla dnes se podívat i paní, bývalá paní starostka, paní Matušková, která spolu s panem Mišákem má velikou zásluhu na tom, že toto zařízení bylo uvedeno do provozu a bylo vůbec vystaveno. Po oficiálním zahájení následovalo reminiscenční divadlo, což je vlastně taky určitá forma trávení volného času pro naše klienty, protože se na tomto divadle podílejí a je to práce se vzpomínkami. Každé, dá se říct, že dvakrát za rok máme nachystané takové divadelní představení, které právě čerpá ze vzpomínek našich uživatelů a vždycky je tematicky zaměřeno. Takže po tématech školních let po tématu Máj lásky čas dnes přišlo téma kouzlo dětství. S tím je spojena i výstava dobových předmětů a vlastně hraček, které se k dětství a k období dětství vztahují, kterou mohou návštěvníci vidět dole ve společenském sále na Senioru C. A zároveň bych chtěla teda i říct to, že nejenom na Senioru C, byť slavíme páté výročí, ale i na vedlejší budově na Senioru B máme připraveny pro návštěvníky další akce, jako je kavárnička a den otevřených dveří, takže mohou navštívit i vedlejší budovu. Samozřejmě nelze si nevybavit vůbec, jak vznikal Otrokovický senior jako organizace. Já se vracím ve vzpomínkách až na leden roku 95, kdy jsme to vlastně začali realizovat. V tu dobu tady byla akorát jednou s pečovatelskou službou na Trávníkách. Bývalé garzonky na školní 11.99 se převáděli na dům s pečovatelskou službou, ale taky se postavil penzion, dneska pavilon B, že? No a tady ten domov, to už je taková střešinka na dortu, bych řekl, protože on byl budován poměrně hodně nadstandardně, jako jednopokojové, jednolůžkové pokoje a podobně. Samozřejmě i nákladově na jednoho klienta, to vycházelo podstatně víc a navíc samozřejmě musíme počítat i ten provoz, ale pořád to beru, že to všechno, co jsme tady v té sociální politice udělali, od startovacích bytů přes příjmově vymezené osoby, co se týká sociálních bytů a tak dál, tak byla dokonce postavená mateřská školka, tak jsou to dobře investované peníze a zvláště si myslím, že pro ty, kteří té společnosti předtím dali vše, co mohli, si zaslouží, aby jim byla podána v těch případech, kdy nemůže pomoci rodiny, pomocná ruka ze strany obce, aby jejich kvalita života neutrpěla, aby měli opravdu důstojné stáří a aby to pro ně byl domov. A pro mě je právě důležité to zjištění, že ti lidé to vnímají jako svůj domov a jako v doma se tu cítí. A to je to, co si myslím, že bylo důležité, aby bylo naplněno a to všechno ostatní v ten moment je nepodstatné. Takže když se potkáváte s lidmi a oni vám řeknou, hezky se tady u nás starají, my se opravdu cítíme jak ve své rodině, kde by nás opravdu opečovávali a tak dále, kdyby jsme třeba tu rodinu měli a tak. Takže to je něco, co si myslím, že je velmi, velmi významné a pozbuzující, že tyhle ty investice mají smysl bez ohledu na to, že
je to jakýsi provozní náklad, který samozřejmě se musí v tom rozpočtu obce zabezpečit. Tradiční adventní čas patří v zahradnictví technických služeb k výrobě svátečních věnců. Především zručná ruční práce stojí za pestrými výrobky, které jsou mezi lidmi v Otrokovicích velmi oblíbené. Teďka vrcholí práce na vlastně přípravě adventní věnečku. Vlastně advent nám začíná v neděli, takže věnečky by měly být už na stole, takže dokončujeme práci adventních věnců a příští týden se pustíme do vánočních svícnů, které budou jednak na prodej a jednak na trhy. Nejsou to výrobky, které se nakupují v Číně, mimo korpusu, který je polystyrenový, který je vlastně v podstatě umělý, tak zbytek materiálu je přírodní povahy. Samozřejmě s podílem nějakých umělých květin, ale tomu se v dnešní době nevyhneme. Ruční práce spočívá v podstatě v navázání drobného tisového chvoji na věneček a pak v lepení jednotlivých komponentů do aranžovací pistolkou na ten připravený korpus a finální dozdobení pak, ano? K předvánočnímu času patří tradiční prodej vánočních růží. Akce na podporu onkologicky nemocných dětí se koná také v Otrokovicích, kde ji organizuje Sdružení Šance. Já jsem zase ráda, že ještě mám tolik sil, abych mohla prodávat vánoční růže, je to už 16. rokem. Víte, že kde? Na dětské onkohematologické oddělení do Olomouce. Tady ti děti tráví dost dlouhou dobu i s rodiči. Hlavní zdroj, který financujeme, tak jsme se zaměřili v této době na sociální oblast. Maminka s dítkem každý den platí 200 korun, za měsíc je to 6 tisíc. Sdružení Šance tady toto za tu rodinu platí, takže je to vydatná pomoc. Během těch 3-4 měsíců by to byl pěkný rozpočet nebo díra do rozpočtu.